Takže čus, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to znovu z Team Fortress, ale je to konečně na ten Pogo Jump tutoriál a moc bych vám chtěl poděkovat za těch 32 lajků, co jste mi tam dali, a i když jsem po vás chtěl jenom 20 na to, abych udělal tady tenhle návod. Takže díky moc, ještě vám chci strašně moc poděkovat za 333 odběratelů a udělám speciál, ale musím najít kameru, ano, bude to z reálu a můžete se do toho pak zapojit i vy, takže nechte se překvapit. A poslední věc je, nebo předposlední věc je, podívejte se prosím vás, na Rocket Jump tutoriál, který jsem udělal, protože jestli nemáte ten základ, tak prostě tady tohle nemůžete udělat, takže koukněte se na toho teďka, když kliknete na ten obrázek, co se vám tam objeví, přesune vás to na to video a koukněte se na to, protože vážně to budete potřebovat. A poslední, jako úplný blbec to budu opakovat, ale prosím vás, buďte trpěliví, nenaučíte se to hned a potřebuje to cvik. Ani mi se to někdy nepodaří na poprvé, takže čekal jsem na prostě na to, až dostanu nápad, jak to udělat, a konečně jsem dostal nápad a bude se vám to tam ukazovat, takže koukněte se na to. Takže jsem tady v live ve hře a mám tady pár věcí, které bych chtěl přečíst a říct vám, sdělit vám, nebo jak chcete. Je to, že moc dlouho jsem neuploadoval zase a moc vám do toho omlouvám, ale mám teďka trochu menší problémy ve škole a nestíhám to díky té nemoci. Plus, nevím, moc mi to ani nebavilo, moc jsem ani nevěděl, co bych točil takové, a jelikož jste mi dali k videu těch 32 lajků, chtěl jsem jenom 20, tak vám tady teďka budu ukazovat, jak se dělá ten Pogo Jump, tak jak jsem to udělal v tom prvním návodu. A možná do toho přidám ještě ty tlačítka, které jste viděli na začátku. A takže první věc, teda spíš další věc. Ještě bych chtěl poděkovat jednomu člověku, jmenuje se Martin a dal mi jeden item do TFK a je to tady Strange Persever, nebo jak se to čte, prostě na Dobomena, a takže moc děkuju, že jsi mi to dal a moc si toho vážím. Další věc, ještě než začneme úplně dělat ten celý Pogo, tak jste mohli vidět, že o věci, které mají nějak 30 stupňový úhel nebo 45 stupňový a prostě, nebo takový to, tak se o to dalo dělat prostě takové větší skoky, a takže mohli jste to vidět, jak to jde. Jde to samozřejmě i z druhé strany, takto, z toho úhlu, jako by jste jeli takhle zatím, takže tak. Že to prostě kopnete za sebe a dá vám to o hodně větší boost, než je tady. A tady u toho musíte být hodně už rozjetí, jako musíte být velký speed, a kdybyste měli
šanci prostě takhle naletět za to, tak určitě tady dejte ten rocket jump. Dávám to hodně velký speed. A to je asi tak. Pojmenoval bych to asi tak Stair Boost, nevím jestli už je to nějak pojmenované, ale snad jestli jo, tak za to nemůžu. Takže teďka vám prostě budu ukazovat, jak se to podrobně dělá. Vlastně, pokud jste, ještě jednou to řeknu, pokud jste neviděli ten návod Rocket Jump tutorial, tak se na tohle ani nedívejte, aby ještě se první kouknul na tamto. Ze startu na Pogo Jump musíte mít hodně malou výšku a toho docílíte tak, že si buď stoupnete na nějaký menší předmět a začnete skákat z vyvýšeniny s zmašnutým Ctrl a začnete pogovat, ale ještě to neumíte a ještě nevíte, jak se to dělá, ale to řeknu za chvíli. Druhý způsob je, že zmáčknete V, otočíte se, držíte S, když se otočíte a dáte pod sebe raketu a to už máte jakoby stejnou výšku. Takže předvedu. Takže asi tak. Teďka vlastně jaká je pointa toho pogování? Ne, není to na koncertě ani nic takového. Takže vlastně pointa toho je, že bez toho, abyste se dotkli země, budete pořád skákat a rychleji a rychleji. A teďka, jak toho docílit? V prvním případě musíme se naučit strafing, což je hodně lehká věc. A naučí se to úplně každý. Takže co vy musíte udělat je prostě jít, držet V, pak skočit a držet v tom skoku Ctrl a prostě držet D a pomalu hýbat s myší třeba doleva. A když chcete doprava, a když chcete doprava, tak musíte držet D. Ale když chcete jít doleva, tak musíte držet A. Takže vy skočíte, držíte A a pomalu myší táhnete doleva. A musíte u toho držet to Dčko. To samé u toho, teda Ačko, já se pletu. Budete tam mít stejně ukázané, takže asi tak. To samé u Dčka. Takže skočíte a pomalu tou myší a držíte Dčko. Teďka to časování. Jak můžete vidět, když udělám takhle a pořád jenom pod sebe dávám ty rakety, tak prostě mi to dá dopředu, ale výšku už mi to nějak nedá. A na to je jednoduchý figl a vy prostě, když skáčete, tak musíte trochu před sebe dávat ty rakety, protože je to jasné, když skáčete strašně rychle, tak je jasné, že ta raketa prostě musí být o něco dřív, aby vám tam doletěla, že ano. Takže asi tak, takhle naberete výšku. Nevím, jak bych vám to nějak moc vysvětlil, jestli to nepochopíte, podívejte se na tu část, kdy jsem to řekl znovu. A prostě musíte před sebe trochu ty rakety střílet. Ale jenom když budete mít velkou rychlost. Když máte malou rychlost, stačí vzít a dát to přímo úplně pod sebe. Takže dáte dolů myš na doraz a máte to. Teďka, pokud máte malou výšku, musíte to trochu před sebe, takže musíte třeba když dáte úplně myš dolů a trochu i navrátíte nahoru. A tak to vlastně trénujete. Budete to trénovat, tahle mapa se jmenuje PLR Hightower, pokud to budete chtít, můžete si to najíst a vyzkoušet si to na stejné mapě, jako to dělám já. Teďka, co bych ještě řekl k tomu? Prostě, já nevím, to je asi tak všechno, protože už jsem všechno vysvětlil, že jo? A prostě není k tomu nic víc říct a já nevím,
jestli si na něco vzpomenu, co jsem tady neřekl, tak tuhle část rychle přeskočím a bude to tam. Další způsob je vyskočit, jak trénovat pogo samozřejmě, je vyskočit, držet Ctrl a hned pod sebe střelit, naberte výšku a podobně jako u tady tohohle způsobu prostě nějak neberete i tu rychlost. Ale teďka jdete třeba na ty schody, sejděte z nich normálně, jako byste chtěli normálně takhle sejít. Držte u toho Ctrl a začnete pogovat. Budete mít výšku i rychlost, pokud to dáte hned pod sebe. Nějak takhle to trénujte, je to opravdu dobrý způsob a až se naučíte třeba tady toto, tak to s tím můžete zkombinovat. A opravdu dá se to hodně dobře použít před útěkem, rašováním a tak podobně. Takže asi tak, no. Další věc je, pokud jste hodně vysoko, třeba takhle, tak dejte raketu, až budete úplně u země, tak dejte raketu úplně pod sebe a ono vám to udělá speed i výšku, což je skvělé. Takže asi takhle. Samozřejmě musíte mít časování a nepovede se vám to vždycky. Opět do popisu dám videa, které mi hodně pomohly a které by mohly i vám pomoct, ale jenom pokud umíte anglicky. Já tenhle návod dělám pro vás jenom protože všechny návody na tady tyhle věci jsou v angličtině a někteří lidi tomu nemůžou prostě porozumět a tak dále. Takže pokud jsem vám pomohl, dejte mi nějak vědět, napište komentář, dejte mi like, odběr a budu rád, když mi okomentujete to video, protože to někdy pro mě dělá víc než ty lajky, protože když vidím, že prostě někdo lajkne video a neokomentuje ho, je to prostě tak trochu, nevím, cítím se, jako byste se na to video prostě nekoukli vůbec. Takže asi tak. Abych se vás zbavil, tak prosím vás, jsem strašně líný člověk a neudělám, prostě nedodržím věci, co se týče videa vůbec. Možná ani v reálném životě, když něco slíbím, takže slíbil jsem vám za 20 lajků Pogo Jump tutorial. Teďka vám slibuju za 50 lajků Wall Rocket Jump, který jsem vám ukázal teď. Pokud ho budete chtít, tak mi budete dát 50 lajků, abych si prostě od vás měl na chvíli pokoj, protože tenhle návod mi dal opravdu moc zabrat, nedal jsem tomu moc času, i když jsem to dělal tak 2 týdny v kuse a snažil jsem se prostě toho udělat co nejvíc a snažil jsem se prostě udělat to, abyste to co nejvíc pochopili, ale když takhle do toho mluvím, tak se mi zdá, jako bych vám neřekl úplně vůbec nic. Takže mi napište prosím do komentářů, že se vám to pomohlo, díky moc, díky i tobě, Martine, a prosím vás, napište mi ty komentáře, klidně dejte i like, odběr víte kde a jak se dává snad a zatím teda čau.